Takže ešte jednou, moje meno už znáte, jmenuji se Lukáš Macura, jsem CTO ve Foresight Cyber a chtěl bych dneska povykládat o naší Foresight Cyber platformě, což je nějaký nástroj, který jsme vyvinuli u nás pro naše interní potřeby, nicméně jsme v jisté fázi řekli, že v podstatě tohle je věc asi, kterou by ocenilo více firem, tak jsme se rozhodli, že to celé vlastně otevřeme, pustíme ven a vlastně může to používat relativně každý. Takže dneska bych vám chtěl povykládat o naší platformě. Začal bych teda tím, co děláme jako firma. Takže v podstatě děláme všechno kolem security v oblasti prevence. Jo? Když už teda neděláme to, že když už vás někdo hackne, tak tam už většinou vám nepomůžem. To vám pomůže málo kdo. My teda řešíme všechno pro to, aby jste měli bezpečné procesy, abyste měli zabezpečenou síť, abyste měli školené uživatele, aby vám dobře běžel vulnerability management. Takže s tímhletím vším s vám jako Foresight Cyber můžeme pomoct. A k tomu používáme samozřejmě nějaké nástroje komerční a k tomu používáme i naši platformu. Takže zkusím jít od začátku. Povíme si o tom něco, co ta naše platforma umí, trošku o tom, jak funguje ten síťový model, který se tam vlastně na základě čeho ta platforma funguje, kolik to stojí a podíváme se na nějaký roadmap, kde bychom chtěli celou tu platformu postupně posunovat. Tak, abyste vůbec věděli, abychom prostě nějak si dokázali představit, k čemu ta platforma je. Máme nějaké CIS controls, řekněme, že nás zajímají v tuto chvíli třeba 1 až 4, které říkají, co byste ve firmě měli mít implementované, abyste splňovali tento security standard. Takže třeba CIS verze 1, teda CIS 1 znamená, že byste měli mít inventorovat a měli být pod kontrolou všechny assety, to znamená, bavíme se o hardwareových assetech. Takže řečnická otázka. Kdo si myslíte, že ve vaší firmě máte kompletní přehled o všech hardwareových věcech? To znamená počítače, routery, switche, firewally, telefony, pokud jsou firemní. No, ty máš telefon, dobře, ale to je jako, na to se neptám. Jo, takže hodně práce. Hodně práce, je to prostě taková práce, ke které potřebujete hodně těch zdrojů. No, protože něco zjistíte tam, něco zjistíte tam, něco zjistíte tam. Naše platforma vlastně v podstatě je tady, že pomáhá identifikovat pomocí těch externích zdrojů, všechny tyhle ty, podle těch zdrojů prostě identifikuje ty asety. Jo? Pomůže vám je najít, identifikovat, případně propojit mezi sebou, že prostě z jedné technologie, jako je třeba Nmap, vám vyběhne nějaké data a vy to pak skorelujete třeba s logama DHCP serveru nebo s logama něčeho dalšího a můžete z toho získat bližší informace o tom, co to je za asset. Jo? K tomu, k té CIS 1 používáme teda tyto nástroje, které jsou součástí platformy, nebo ne, že jsou součástí platformy, ale platforma je používá jako zdroje. Takže můžeme dělat jednoduché network scany pomocí Nmapu a importovat je do platformy. Můžeme použít Qualys. Nevím, kdo zná Qualys. Komerční nástroj na vulnerability scanning. Můžeme použít CMDB. V tuto chvíli umíme ITOP, Remedy. A připravujeme ServiceNow v roadmapu. Kdo zná ITOP? Mimochodem, slyšeli jste někdy o tom? Vřele doporučuji, pokud nemáte zavedené CMDB, vřele doporučuji ITOP, který je open source a je opravdu výborný. Jo, na inventarizaci softwaru, hardwaru, všeho, prostě lidí, procesu, je to opravdu výborný nástroj. A je zadarmo. To většinou to tak bývá, že ty softwary, co jsou nejlepší, jsou zadarmo. Další zdroj informací je Zabbix, takže můžete prostě zjistit o těch assetech něco ze Zabbixu. Můžete zjišťovat z DNSky, to znamená nějakým resolvováním IPček, resolvováním zpětných věcí, to všechno jsme schopni importovat do platformy. Azure AD, takže vy jste schopni zjistit, že se někdo nalogoval z nějakého zařízení do Azure AD, tak už to zařízení je součástí vlastně vaší sítě a jsme schopni s tím pracovat.
Můžete to vytahovat z firewall logu třeba, což je zase v roadmapu, není to ještě plně implementované. A nebo OpenVAS taky, je to v roadmapu, zatím není plně podporován. Ale to je prostě, to jsou technologie, které dneska jsme schopni, kromě těch, co jsou v roadmapu, používat už běžně pro ten inventory management. Další krok je CIS 2. Takže vy po tom, co teda už víte, co máte v síti za hardware, byste asi měli vědět, co máte v síti za software. Jo, je to prostě další kontrol, který byste měli implementovat. Zase, můžeme k tomu použít různé nástroje, takže nativně umíme Qualys, umíme Ansible, to znamená, že se umíme připojit na ty stroje Ansiblem a vytáhnout z nich ty informace o tom, co tam je nainstalované, jaké mají interfejsy a všechny možné věci. A importovat do platformy zase umíme CMDB, to znamená, pokud v tom CMDB ty informace máte, tak jsme schopni dostat do platformy. A připravujeme FCP Agent, což je nějaký tool, který se bude instalovat na ty stroje, který prostě zjistí informace o tom daném konkrétním počítači a vlastně pošle je do platformy. Další věc, CIS Control 5. Měli byste mít přehled nad tím, kdo v té síti má kde, jaké accounty, prostě co kdo vlastní. Takže opět, jsme schopni to vytáhnout z Qualysu, který umí oskenovat ty stroje a vytáhnout, jaké jsou aktivní účty na těch strojích. To samé umí vytáhnout Ansible. Můžete to mít samozřejmě zdokumentované i CMDB, a můžete použít třeba LDAPko nebo Active Directory, z kterých ty informace o těch účtech a lidech můžete vytáhnout taky. Tady je to ještě trošku, my jdeme trošku dál, není to jenom o těch accountech, ale ta platforma umí propojit account a člověka. To znamená, pro vás v podstatě není důležité, že to je account, vy musíte vědět, kdo ten account vlastní. Takže to všechno, ten model vlastně je na to připraven, že ty data umí potom skorelovat a propojit. Další, co je zásadní, nástroj je CIS Control 7 a to je Continuous Vulnerability Management. Takže zase, měli byste mít nějaký nástroj, kterým skenujete data v té síti, skenujete všechno, co v té síti máte a na základě toho, prostě, kolik tam je vulnerabilit, tak potom nějakou priorizaci pečujete a prostě pořád to opravujete dokola. To znamená Continuous Vulnerability Management. Tady zase používáme Qualys, připravujeme OpenVAS a chceme použít i ten FCP agent do budoucna, protože ten taky může... Tam, u těch Linuxů je to vcelku fajn, protože přes ten Ansible to funguje pěkně, tam těch dat zjistíme dost. U těch Windowsů je trochu problém s Ansiblem, takže tam předpokládáme, že to bude primární místo pro nasazení toho agenta, který vytáhne ty informace z těch lokálních, ty které potřebujeme. No, takže opět, naše platforma umí ty data stáhnout, umí si je namodelovat do svého vlastního interního modelu a na základě těch všech informací, které jste viděli předtím, to znamená, víme o těch lidech, víme o těch accountech, víme o aplikacích, business aplikacích, které jsou třeba propojené s danýma assetama, jsme schopni potom vlastně u toho vulnerability managementu dělat nějaké priority decision, to znamená, víme, jak důležitý je ten daný systém a jak důležité je pečovat danou konkrétní vulnerabilitu. To je asi nejsložitější věc u vulnerability managementu, umět priorizovat ty data tak, protože těch vulnerabilit je strašná spousta. A vy musíte umět to prostě najít v těch milionech vulnerabilit to, kde máte začít, co je nejdůležitější, abyste prostě minimalizovali to riziko. Tak. A teď, jak to všechno funguje? Bavili jsme o nějakých technologiích, že ty technologie nějakým způsobem můžeme stahovat nějaké data. A teď se pojďme bavit o tom, jak to celé funguje. V podstatě tam platforma si na základě všech těch dat vytvoří nějaký interní model. Je to model té vaší sítě. Jo? V tom modelu jsou prostě všechny ty informace, které jsme říkali. To znamená, jsou tam asety, jsou tam
hosti, jakoby stroje, které tam máte, jsou tam lidi, kteří v té nějakým způsobem vystupují v tom modelu nebo v té síti. Jsou tam účty, které jsou propojeny s těmi lidmi, to znamená, víte, že na daném konkrétním stroji je nějaký účet, který patří tomuto uživateli. Víte třeba, že ten uživatel je admin, nebo víte, že ten uživatel je owner toho device. To všechno tam ta platforma vlastně zpracuje a interně je to vlastně grafová databáze. To znamená, ty objekty jsou mezi sebou propojené. Jo, za chvilku uvidíte ty grafy. Ty modely, ty jednotlivé věci jsou mezi sebou propojené. A na základě toho my jsme schopni potom dělat různé analýzy těch dat. Prostě co se v té platformě, co se ne v platformě, ono vás v podstatě nezajímá, co se děje v platformě. Vás zajímá, co se děje ve vaší síti. Že jo? Ale k tomu máme tu platformu, k tomu máme ten model, abychom byli schopni odpovědět na nějaké, nějaké otázky. Jo? Třeba kteří hosti byli přidáni do sítí. Co přibylo? Co přibylo od posledního stažení modelu? Jaké jsou změny? Jo? Které asety v mojí síti nejsou vůbec dokumentované v CMDB? To znamená, našel jsem je, ale nejsou tam. Nejsou v CMDB. To znamená, nikdo je nezdokumentoval. Nebo které accounty byly přidány v rámci třeba od včerejška do dnes. To znamená, kde někdo něco přidal. Jo? Většinou byste to všechno měli mít pokryté nějakým change management systémem, takže ta platforma vám v podstatě jenom ukáže nekonzistence ve vašich prostě procesech, protože všechno, co se stane, když přibude nějaký účet, tak byste měli někde ve vašem change management procesu najít tu informaci o tom, že ten účet přibyl. Pokud to nenajdete, tak je něco špatně. To znamená, je to taková kontrola. Jo? Tady je taková perlička, jestli si myslíte, že nasazení naší platformy znamená, že všechno bude zalité sluncem, bude to dovolená zalitá sluncem, není to tak. Jo? Představte se spíš tak, že máte nějakou garáž, do které celý rok odkládáte, včetně vašich dětí, nějaký binec, co všechno se nehodí, tak se to hodí do garáže. A platforma je něco, co vám pomůže ten binec nějakým způsobem kontrolovat, že za prvé, že nebude vznikat, a když vznikne, tak víte, kdo to tam hodil. To je to, v čem vám ta platforma může pomoct. To znamená, samozřejmě je to práce navíc, je to vždycky. To cyber security je vždycky o tom, že to není jako přijít a říct, teď jsme vám všechno vyřešili, teď už jste secure a od této chvíle už nemusíte dělat vůbec nic. Ale je to o tom, že my přijdeme a většinou z toho, že přijdeme a z těch našich reportů vyplyne, že je tam třeba dělat spoustu dalších věcí. Jo? Ale tohle je prostě nějaký základ, protože ve spoustě firm straglujeme ve smyslu, řeknete, oni řeknou, my chceme něco zabezpečit, fajn, tak co tam máte? No my tam máme 10 serverů. Tak první, co uděláme, spustíme Nmap, podíváme se třeba do Azure AD, jako tu platformu nastavíme a řekne, ne, vy tady máte 40 serverů. Jo? Tak řekněte nám, komu patří který server a k čemu ten server je. A jaký je risk toho, jaké tam jsou data. My potom to vlastně označíme v té platformě, jak důležité jsou které servery, jak jsou confidential a to takovéhle věci. Na základě toho už jsme schopni potom nějak něco priorizovat, dělat nějaké reporty. Jo? Ale to, na čem spousta firm straguluje, je, že oni v podstatě neví, co v té síti mají. Nebo myslí si, že tam něco mají, ale mají tam většinou i něco navíc. Ano, tak bych to, líp by to neřekl. Tady by mohl Jirka asi vykládat nějaké findingy, které našli Flowmonem, když se ti zákazníci diví i ušima v podstatě, že tam je něco, o čem vůbec neví. Prostě někdo to tam někdy rozjel, někdo to tam položil, ono to tam někde běhá, nebo něco to tam dělá. A najdete to až opravdu nějakou analýzou, něčím, že prostě potom pojedete. V běžném stavu se o to prostě nikdo nestará. Prostě tam je nějaký server, který někdo před 5 lety rozchodil a nikdo neví, k čemu to je. No, někdy to všichni používají a někdy to ani nepoužívají. To prostě někdy, jako ty findingy jsou různé. Tam prostě je server a vy třeba zjišťujete měsíc, k čemu ten server je a nakonec zjistíte, že ho vypnete a v podstatě nikdo nezjistil, jako, že je nějaký problém. Jo? Takže jako ty samozřejmě, pokud ho používají, je to ještě horší, protože pokud ho používají a neví o tom, tak je to ještě možná horší stav. Protože Tak. Takže opět, tím, že nám nastavíte tu platformu, která bude stahovat ty data a nějakým způsobem korelovat, tam jsou nějaké interní joby, které běhají v té platformě, které prostě
umí různé typy analýz. Jo? Mimochodem, uvažujeme nad tím, že vypíšeme nějaké bounty, chceme to více otevřít, tu platformu světu, hlavně akademickému světu, že prostě my řekneme, tady jsou data, tady je platforma, to je vlastně v podstatě nějaký podvozek a jestli si nad tím budete chtít udělat nějakou analýzu, že si budete třeba z toho vytáhnete nějakou konkrétní věc, třeba, já nevím, seznam softwaru v daných verzích, nebo seznam nějakých prostě, nebo třeba analýzu DNS, chyb v DNS, jo, ty data tam jsou. Jo, pokud to někdo je, si napíše tu analýzu a vlastně přidá to do platformy jako další job, tak určitě jsme samé ucho, pokud prostě někdo třeba vypisuje bakalářské diplomové práce, určitě neodmítneme nějakou spolupráci. Takže to jsou nějaké odpovědi, které tam ta platforma může dát, jo, na základě toho modelu, který si vytvořila. Takhle to nějak potom vypadá interně. Jo? Prostě máte nějakou grafovou databázi, v které máte nějakého člověka, který je admin, nebo admin 1, který je zároveň propojen, že to jsou accounty na nějakých strojích a ty jsou propojené vlastně linkem is admin, to znamená, že jsou admini na těch jednotlivých strojích. A takhle to ta platforma vidí. Takhle to prostě vidí. A už s tím můžete nějakým způsobem pracovat. Můžete se zeptat třeba, jaký je impact toho, že person admin 1 odejde, nebo že udělá chybu. Nebo jaký je impact toho, že owner, který má 1000 deviceů, se nebude starat o vulnerability management. To všechno už z toho potom můžete vytáhnout, protože ta platforma má přehled o těchto věcech. Pokud jsou nějaké dotazy, tak se ptejte, možná, ať to nezapadne. Až potom? Dobře. Jinak ještě k těm grafům. To už jsou věci, které se exportují přímo z platformy. Jo? To prostě je tam prostě nějaký GraphViz prostě a že jsme schopni tyhle ty obrázky generovat z platformy. Stejně tak tento. Jo? Že si prostě ta platforma ví o tom, jaké máte sítě, ví o tom, jaké máte interfejsy, hosty v té síti a propojí vlastně, ukáže vám takový nějaký graf. Tohle je samozřejmě krásný, jednoduchý graf, jednoduché sítě, kdybyste tam nacpali síť s tisíci sítěma, tak asi to nebude přehledné. Nicméně pro konkrétní diagnostiku nějakého věci v nějaké sítě se to hodí, protože vidíte to pěkně. Takhle to prostě vylezlo z té sítě a takhle se na to podíváte. Tady vidíte, jak se modelují application solution, to znamená, platforma ví, že existuje nějaká application solution vulnerability management, ta závisí na application reporting, ta závisí na firewallu a zároveň závisí na tom, aby běžela Kibana. Jo? A zároveň závisí na application qualys. Vidíte, že v podstatě my tu trošku duplikujeme funkci CMDB, ale nechci říct, že naše platforma je CMDB. Pro naši platformu je CMDB jeden zdroj informací, protože naše platforma jde dál. Takže ano, tyto věci jsme schopni vytáhnout, třeba z toho iTopu jsme to schopni pěkně vytahovat, tady ty věci, pokud to tam máte namodelované, tak to prostě do té platformy dostanete. No a potom jste schopni zase dělat nějaké impacty. Jo? Jaký je impact toho, že spadne Kibana? Jaký je impact toho, že spadne firewall? Jaký je impact toho, že máte nějakou vulnerabilitu na firewallu? No, a to všechno, jo, spočítat potom nějaký risk toho všeho. No, tady je to i, tady to vidíte právě i s patchema a CVEčkama a vulnerabilitama, takže je nějaký patch, který může remediatenout nějaké vulnerability. Ty vulnerability jsou na nějakých strojích a ty vulnerability jsou referované nějaké CVEčka. Jo? Takhle to ta platforma prostě vidí, když to tím kvalisem naimportujete, takhle to ta platforma vidí. A ta vulnerabilita může být buď to na stroji, anebo může být přímo na L4 interface. Tak taková síťová otázka, co je to vlastně L4 interface? Layer 4, to je port. Jo? Takže vy můžete prostě namodelovat, že přímo konkrétní port na konkrétním interfejsu na stroji, že za ním je nějaká vulnerabilita. A můžete potom třeba zase udělat nějaký dependency graph
tady přes ten port, když se někdo dostane, kam všude se dostane? No, tady vidíte trošku tak, jak to na konci funguje v tom korelačním režimu, takže ono tam to není moc vidět, ty číslička, ale v podstatě uprostřed máte nějaký firewall, nějaký host, který byl skolektovaný Skyboxem, což je jeden z modulů, a k němu se vážou další, to znamená v Qualisu je to nějaký, souvisí i s, to znamená, to jsou jednotlivé interfejsy třeba, jo, to znamená, že ten firewall má tolik interfejsů a z Qualisu byl oskenovaný, vidíte, ze všech stran, protože ten Qualis samozřejmě, když naskenujete firewall z více stran, tak to tak třeba taky bývá často problém u těch zákazníků, že oni sice zdokumentují do svého CMDB, že mají nějaký firewall a tam nahodí nějaký management interface toho firewallu. Ale ve chvíli, když dojde k nějakému incidentu a objeví se IPčko, které je jeden z interfejsů toho firewallu a mají identifikovat prostě, kam to patří, tak tím, že to nemají v té databa, v tom CMDB uvedené, tak prostě je to velmi těžké mnohdy dohledat. Dohledat prostě, co vůbec ten daný, to IPčko, ten interface je, protože v CMDBčku ho prostě nenajdete. Jo? Takže naše platforma to všechno skoreluje dohromady a je schopna vám říct, tohle IPčko je interface tohohle firewallu. Jo? A případně to jsme schopni, dneska ještě ne, ale máme to v roadmapu, pushnout zpátky do toho CMDBčka. Prostě, že k tomu danému stroji vám přidá ty IPčka a všechny, které k němu patří. Tady nějaký object model, funguje to tak, že je to všechno hierarchicky, takže prostě vidíte, že je nějaký host a ten dědí všechny možné typy hostů různých modulů. V podstatě vy pak řeknete, najdi mi všechny Qualys hosty, anebo řeknete, najdi mi všechny hosty. To znamená, najde všechny, které patří pod to. Tady je takový typický example, co z té platformy může vypadnout. Na základě toho, že máme ty data, tak jsme schopni udělat intersect report, to znamená, můžeme vám ukázat, hele, tady máte nějaké IPčko nebo nějaký hostname, v CMDBčku není, v Active Directory je, v logách jsme ho nenašli a ve vulnerability scanech je. Jo? To znamená, to je vlastně úplně ten první report, který by měl vás zajímat, protože vy byste měli v podstatě ten stroj najít ve všech těch důležitých systémech. Jo? To znamená minimálně třeba, pokud tam něco existuje, není to v CMDB, proč to není v CMDB? Je potřeba to tam přidat. Proč tam není vulnerability scan? Proč se to neskenuje? Takže to je úplně ten první report. Až se trošku spraví ten první report, dá se potom pokračovat dál. Samozřejmě na vulnerability. Tady vidíte nějaký další co jsou vlastně přímo query z platformy, to je třeba seznam otevřených portů. Jo? Vy můžete tu query samozřejmě udělat, jak chcete, třeba řeknete, ukaž mi všechny otevřené porty na všech public IPčkách. Jo? Nebo ukaž mi otevřené porty na strojích, kde jsou vulnerability. Jo? Tu query si můžete udělat, jak chcete, dostanete z toho. Report softwaru, takže vidíte jednotlivé softwary, kolikrát jsou nainstalované na těch. Ještě se tam k tomu dá přidat třeba verze, takže vidíte distribuci verzí ve vaší síti. Takže prostě vidíte třeba, že nějaký software je všude ve verzi 1.3, jenom na třech stanicích je ve verzi 1.2. Proč? Proč není aktualizovaný? Takže zase je to nějaký report, který vám může pomoct trošku se zorientovat a třeba udělat nějaký solution potom. Potom můžete mít nějaký vulnerability trending report, kde můžete vybrat vyloženě vulnerability, které chcete sledovat a sledovat jejich trendy. To znamená, jestli přibývají, ubývají, jestli ty týmy prostě dělají svoji práci dobře nebo nedělají svoji práci dobře a remediují to. Tak, to je nějaký náš report, který zase je to nějaký HTML report, který používáme. To znamená, ukazuje kolik je tam externích IPček, kolik je tam kritických vulnerabilit, kolik je tam patchů. Je to jenom velmi malá část toho reportu. Jo, a vidíte tam nějaké trendy dole v grafu. Tak, jak moc to celé stojí, tak
Je to pod Elastic verze 2 license, to znamená v podstatě, pokud to použijete pro svoji vlastní potřebu, tak vás to nestojí nic, ale pokud budete, to budete monetizovat a prodávat to jako službu, tak už ta licence neplatí. Jo? To znamená, pro svoji vlastní potřebu si to můžete stáhnout. Zatím to nemáme na GitHubu, ten instalační manuál je, vidíte tam, to je naše hlavní stránka FCPC online, kde je veškerá dokumentace k té platformě, kterou pořád zpracováváme, to je never ending proces. Nicméně můžete ji použít. Proto říkám, že třeba jsme i vděční za jakékoliv použití ve stylu nasazení někde v nějakém akademickém prostředí nebo nějakou třeba propouzlu nějaké analýzy, která by tam šla udělat, která by byla zajímavá. Tak, to je nějaký jednoduchý příklad, jak to můžete použít. Máme dokrové image, máme PIP3 install version, máme Debianí balíky. Jo, můžete si vybrat, co z toho chcete. Jediné, co potřebujete k tomu Elasticsearch, to znamená, je to klíčová komponenta databáze, běží to na Elasticsearchem, takže to musíte jenom ty dvě věci propojit dohromady. Zase je na to nějaký guide, který je na těch stránkách. No a co máme v roadmapu? Zatím, protože my, naše hlavní, ten důvod, proč prostě ta platforma vznikla, je samozřejmě byla pro nás, byla hlavně pro automatizaci. Tím, že jsme chtěli, ať to je všechno automatizované a není to moc klikací, tak to na začátku začalo jako command lineový proces, kterým vlastně celou tu platformu řídíte, abyste byli schopni v podstatě to samé zopakovat znova a abyste to byli schopni naskriptovat a dělat to nějak v nějakých intervalech. A teď prostě uvažujeme o tom, že k tomu doděláme nějaké webové GUI, nějaké restové API. Chceme přidat model full IP model, takže bychom chtěli, aby ta platforma věděla nejenom o těch IPčkách, ale i o tom, co je routované kde. To znamená, že si pak můžete třeba udělat virtuální trace route v té síti, nebo virtuální ping, nebo něco takového. Chceme více implementovat generic scores, to znamená výpočet různých druhů score, inconsistency score a risk score a prostě na základě různých parametrů to počítat. Jak jsem říkal, my třeba dneska umíme naimportovat DNSku, jo, ale prostě ještě tam nemáme ten job, který byl schopný třeba ju cleannout, takže to bychom chtěli, zase máme jako takový to-do, na základě těch dat, které jsou v platformě, třeba říct, hele, tady jsou tyhle hosti, kteří mají takovýhle záznam jméno na IPčko a IPčko na jméno je třeba špatně. Takže prostě zase by z toho měl vypadnout nějaký report, případně ta opravená zóna, že si prostě spravíte třeba tu reverse zónu. To je dost častý problém, nevím, jak s tím straglujete, ale dost častý problém, že ty dopředné a reverzní zóny prostě tím, že to jsou dva různé soubory, tak dost často se to rozejde. Bývají s tím potom problémy. Takže OpenVAS chceme ještě naimplementovat jako by jeden ze zdrojů vulnerability a scanning, net for scanningu. No a nějaký obecný dealer, takže prostě nějakou interní logiku, která bude fungovat ve stylu, pokud přibude stroj s takovým jménem, nebo pokud bude, já nevím, více, třeba bude duplikované nějaké IPčko, duplikované nějaké, tak udělej toto. Takže třeba udělá nějaký report, nebo jo, to už je potom, ale chceme to udělat nějak generic, že prostě, aby to fungovalo přímo v platformě, že si ty skripty vlastně napíšete sami, co chcete, aby se z toho dalo regulárně vytahovat. No a ServiceNow je jako jedna z dalších věcí, co bychom chtěli naimplementovat. Tak, to je vše. Otázky? Okay. Jo, chviličku, mikrofon nějaký funkční? Jo, díky. Nevím, jestli je funkční mikrofon, zkus ho. 1.7.3. Kdyby si tohle chtěl implementovat, tak jaký jsou personální nároky na lidi, kteří tohle umí nasadit? To je dost těžké říct, protože, jak říkám, on to vzniklo u nás. Nemáme to ještě prostě úplně, jakoby není to ve světě, že bychom to... Teď zpracováme tu dokumentaci, takže já doporučuji začínat si tak, že podívat se na ty weby, co tam je za návody. My jsme se snažili udělat ty návody
relativně jednoduché. A v případě, že budete potřebovat nějakou pomoc, tak můžeme si třeba pomoct. Ale takhle, snažíme se všechno dokumentovat tak, aby člověk, který ty technologie zná, byl schopen tu platformu použít. Jo, nutná podmínka, abych mohl naimportovat DNS, musím vědět, jak DNS funguje. Jo, takže asi tak. To znamená ve srovnání s tím, co dneska leze ze škol, tak velmi vysoké. Jasně, tak to je zase. Tohle to není něco, co vyřeší problém, pokud ten problém nechci řešit. Jo, to je, jako, jak říkám, to mi ukáže ten binec v té garáži, ale neuklidí to za mě. Že teda asi velikost garáže taky bude hrát roli, protože když to budu mít firmu, která má 4 počítače, tak se mi to asi nevyplatí. To asi ne, to asi si dovolím, to si dovolím tvrdit, že to určitě bude manuálně mnohem jednodušší, jo, ale když těch počítačů je 40 tisíc, tak samozřejmě je asi lepší už dělat na to nějaké sofistikovanější nástroje. Možná i ne 1000, ono stačí 100, si myslím, že už 100 počítačů je, jo, dostatečné na to, abych prostě už nad tím dělal, už se minimálně, víte co, teď, když se máme o 100 počítačích, je to 100 počítačích, o kterých víte, nebo 100 počítačů, které máte? Jo? No, jo, že, jo, už jenom toto zjištění, že těch počítačů nemáte 100, ale třeba, že tam patří i ty mobily, které ti lidi mají, protože se přihlásí třeba přes Azure AD nebo přes jiné technologie a zjistíte, že ti lidi se z těch technologií přihlašujou a prostě používají reálně ty zařízení pro firemní data, už to může být jakoby informace, která může být zásadní i pro firmu, která má 10 počítačů. Jo? Zmínil jste tady ten full IP model a to, že jste schopni si udělat nějaký snapshot té moje infrastruktury, nad tím potom dělat nějaký trace route a takový simulace. A jak se vypořádáváte s tím, že ta síť může být dynamická, můžou tam být dynamicky routovací protokoly a podobně? My nejsme tak daleko. Je to ve feature mapě, že ten trace route prostě bude, ale v podstatě, i kdyby tam byly dynamické routovací protokoly, tak ten snapshot se prostě udělá s aktuálním stavem těch dynamických routovacích protokolů. Jo? Je toho zajímá z pohledu té infrastruktury, ne úplně jako bezpečnost. Jako je to spíš takový, není to jako primary focus, my to zase potřebujeme trošku pro nějakou jinou službu, kterou dodáváme, tak to potřebujeme naimplementovat. Ne, myslím si, že to bude něco, co asi všichni budou jako teď jako, že to potřebujou, my spíš to máme pro, jo, zase v roadmapu, protože to potřebujeme někde jinde. Jo? Jestli to někdo použije tak, jak to je, nebo si s tím bude dělat jako nějaké další věci, byli bychom rádi, kdyby to tam bylo, protože na základě toho zase můžeme priorizovat nějaké věci, když budu vědět, že se z jednoho stroje routingem dostanu na druhý stroj, na druhé konci prostě sítě, tak je to pro mě zase informace v tom, že můžu priorizovat něco, co, o čem jsem do té doby nevěděl. Jo? Ok, díky. Já se ještě zeptám, ty jsi tam několikrát zmínil Zabbix, tak jaká data z toho Zabbixu můžete tahat dovnitř, nebo k čemu se používá tohle spojení? V současné době je to tak, že v podstatě je to jenom seznam těch hostů, kteří jsou v Zabbixu, to znamená, je to do té korelační analýzy k tomu, že zjistím, že v Zabbixu něco monitoruju, tak, nebo respektive třeba, že mám něco v síti, co nemonitoruju Zabbixem, o, takhle nějak, s tím, že ještě nativně ta platforma umí posílat alerty do Zabbixu. To znamená, ona má interní vlastně konektor, že ve chvíli, když se při těch procesech něco prostě pokálí, tak pošle prostě informaci Zabbixu, že se něco děje. Jo? A chceme ještě do budoucna umět vytahovat latest data, takže třeba prostě, když tam z agenta přijde informace o nějakých interfejsích, prostě tak my to můžeme použít, že ty interfejsy tam jsou. Jo? To tady ještě neumíme. Ještě někdo nějakou otázku? Tak děkujeme. Tak díky.